Čau lidi. Asi už jste si zvykli, že po každém videu na konkrétní typ funkce je video, které popisuje jejich posuny. A u odmocnin to nebude jiné. Jdeme na to. Grafy odmocnin dokážou být celkem dost zrádné. Krom toho, že o tvaru toho grafu rozhoduje to, koliká ta je to odmocnina, jestli sudá nebo lichá, tak graf té odmocniny může celkem dost zkomplikovat i to, že já tu funkci můžu doplnit, když budu hodně eufemisticky, dalšíma číslama, třeba jako 2 odmocněny 3 minus x plus 1. Vymyslím si nějaký takovýhle patvar. A teď babo jak tohle zakreslit. V tomto videu se podíváme, jak jednotlivá čísla ovlivňují ten graf a jaká je zde logika posouvání. Začneme tím, jak ovlivňuje pozici toho grafu to číslo za odmocninu. Budeme brát tedy druhou odmocninu z x, jejíž tvar známe. Víme, že tato odmocněna má omezený definiční obor a že ten definiční obor je od nuly do nekonečna, protože v druhé odmocnině můžu mít pouze kladná nebo nulová čísla. Tím pádem, jenom taková zmínka bokem, definiční obor všech těchto odmocnin jsou čísla od nuly do nekonečna. Ta fialová funkce to je normální neposunutá druhá odmocnina. U té y dvojky vidíme, že ona se skládá teda taky z druhé odmocniny x, ale ať už za to x dosadím cokoliv, tak ta funkční hodnota oproti té y jedničce bude o dvojku vyšší. Vezmeme třeba x rovná se 1. Když dosadíme jedničku za x zde, tak druhá odmocnina z jedničky je 1 a tomu odpovídá tady tento bod o souřadnici y 1. Když ale jedničku dosadíme do té y dvojky, tak druhá odmocnina z jedné je 1 plus 2 jsou 3, čemuž odpovídá tady tento bod o y souřadnici 3. Poslední funkce vidíme, že je posunutá o jedničku do záporného směru, tedy dolů. A dobře to demonstruje i dosazení té jedničky. Když dosadíme jedničku sem, tak druhá odmocnina z jedné je jedna a jedna minus jedna je nula. Takže tady tento bod má y souřadnici nula. Takže tak jako u kvadratických nebo exponenciálních funkcí, číslo za tou základní funkcí, což je tady vlastně odmocnina, mi posouvá graf ve svislém směru a pokud je to číslo kladné, tak nahoru, pokud je záporné, tak dolů. Zkusím trochu pošetřit místem a posunout ty doposavadně vypoště trochu doleva, abychom se tady mohli podívat na to, jaký vliv má na graf to číslo, které je přičítáno nebo odčítáno k tomu x ještě pod odmocninou. Ne za ní, jak tomu bylo tady, ale pod odmocninou. Když si vemu graf, tak vidíme, že hodnota toho čísla mi posouvá tu funkci v pravolevém směru. Jo, tady vlevo to bylo v s Tady máme ve vodorovném směru posuv. A opět tady funguje ta lehce bizarní logika, že když je tady kladné číslo, tak ten posuv je vlastně do záporného směru. Proč? Nejlépe to bude vidět na tom limitním bodu, který ještě je v definičním oboru. Tady tento, když se budeme bavit třeba o té y2. My víme, že druhé odmocněny můžou mít v sobě pouze kladná čísla nebo nulu. Takže ta nejmenší hodnota x, která do toho definičního oboru ještě spadá, bude taková, která tam dá nulu. No a jaké to je? No když dosadím do té odmocniny minus 1, tak minus 1 plus 1 je 0 a to je přesně ta hranice. Vůči tomu tady ta hraniční hodnota je 0. Takže proto se celá ta parabola posunula jakoby o jedničku doleva, tedy do záporného směru. Naopak tady máme minus dvojku a ten posuv zde proběhl o plus dvojku doprava. A to proto, že to hraniční x, které tady můžu dosadit, je dvojka. Když tady totiž dosadím dvojku, tak 2 minus 2 je 0. A vlastně touhletou hodnotou vůbec začíná definiční obor té odmocniny. To je vlastně dobrá pomůcka, že si můžeme prvně zjistit definiční obor, což jsou x, která tady dají kladná čísla nebo nulu. A vidím, že pro tuhle odmocninu je to od 2 do nekonečna. Takže hnedka vidím, kde ta parabola začíná. Ale jak už jsem říkal, tak jako u ostatních funkcí, jako kvadratická nebo exponenciální, když je to číslo v té funkci, v tom jejím argumentu, tak ten posuv funguje trochu obráceně. Kladné hodnoty doleva, záporné hodnoty doprava. Teď se mrkneme na to, co dělá s grafem odmocněny to číslo, které tou odmocněnou násobíme. Opět vezmeme tři různé funkce, Přičemž začneme zase od druhé odmocniny z x, to je tady ta y1. A když tu celou funkci vynásobím dvojkou, tak to znamená, že každou funkční hodnotu vlastně zdvojnásobím. Když se podíváme třeba tady na ten bod 1, 1, tak u té funkce y2 má tu funkční hodnotu dvojnásobnou. Jo, tady má funkční hodnotu 2. Nebo tady u té čtyřky. Jo, tady tenhle ten x rovná se 4 má funkční hodnotu 2, u té druhé funkce y2 už je dvojnásobná, tedy 4. Pokud ale před tu odmocninu dáme znamenko minus, tak stejně jako na všechny jiné grafy to má ten efekt, že z každé funkční hodnoty, která je kladná, se stane funkční hodnota o stejné velikosti, akorát záporná. Což tedy má ten efekt, že se celý ten graf zrcadlově otočí kolem osy x. A co bych se dal ale opravdu pozor je situace, kdy se v té odmocnině mění znamenko před tím x. Kdybychom měli třeba třetí odmocninu, ať nestraním jenom druhým odmocninám z x, a potom bych tady udělal funkci y2 a to by byla třetí odmocnina z minus x. Co tohle číslo bude mít za následek? když si vezmeme zase graf, tak třetí odmocninu z x tu známe. To je ta fialová křivka, tedy y1. No a když do té odmocniny dosadím znamenko minus, tak se ten graf jakoby zrcadlově otočí kolem osy y. Kvůli čemu? Je to dáno tím, že vybereme si třeba nějaké vhodné číslo, třeba, no, třeba ta jednička. Když si vezmeme tu první funkci, tak třetí odmocnina z jedné je jedna. Což odpovídá tady tomuto bodu. Když dosadíme ale do té druhé funkce, tedy do y dvojky, když tam dosadíme jedničku, tak třetí odmocnina z minus jedné má hodnotu minus jedna. Proto ta funkční hodnota je tady pod osou. No a co mi teďka ještě dochází, tak rozhodně bacha na to, že tady to může vypadat, že ten zrcelový obráz je kolem osy x. Ale to není úplně pravda. Podívejme se na graf druhé odmocniny, co to udělá s ní. Tady vidíme druhou odmocninu z x, klasicky, jak ji známe. A druhá odmocnina z minus x je symetrická vůči ose y. Je to taky dáno tím, že se vlastně úplně mění definiční obor té odmocniny, protože když je tady to minus, tak definiční obor této odmocniny je od minus nekonečna až do nuly včetně. Protože já tady teďka do té odmocniny můžu dosazovat pouze záporná čísla, protože když za to x -ko dosadím záporné číslo, tak toto minusko mi z něj udělá kladné. A to v druhé odmocnině potřebuji. Takže jenom zmiňuji, že minus pod odmocninou vlastně otáčí ten graf kolem osy. Když už tady máme veškeré informace, které potřebujeme k tomu, abychom ten graf nakreslili, tak si můžeme vzít třeba ten úvodní příklad, který jsem zmínil tady a ukážeme si takovou kochařku, jak tu funkci zakreslit. Já to schválně teďka nebudu vykreslovat tímhletím grafem, zkusíme to udělat ručně, abyste viděli, jak třeba na písence nebo u testu s touhle funkcí pracovat. Já bych začal od toho, že bych si vzal úplně ten základní graf, a protože tady žádné číslo není, tak se jedná o druhou odmocninu. A začal bych s tím grafem, tedy druhá odmocnina z minus x, což je vlastně tady tento. Potom vím, že tu funkci posunu tou trojkou někam v pravolevém směru. Ale my si teďka ukážeme, jak tyhle ty odhady můžou být někdy zrádné. Nejlépe nám to osvětlí definiční obor. Ten vždycky mluví pravdu. Jaký je definiční obor této odmocniny? Vím, že minus x plus 3 musí být větší nebo roven jak 0. Když si to minus x přehodím na druhou stranu nerovnice, tak x -ko musí být menší nebo rovno jak 3. Tím pádem definiční obor této funkce jsou čísla od minus nekonečna až do trojky. Takže tady ta plus trojka paradoxně posunula tu funkci doprava, ale to hlavně díky tomu, že je tady to minus. Pokud si to minusko vytkneme, tak tady máme vlastně minus x minus 3. A tady už funguje ta klasická logika, kterou jsme si ukazovali tady. Záporné číslo to posouvá doprava jo, je to trochu zrádné a právě myslím si, že tím definičním oborem se vyhneme chybám v tom posu. Teďka prostě vím, kde ta odmocnina má své hranice, co se týče definičního oboru. Takže kdybych si měl zakreslit naši současnou situaci do grafu, tak jsme na začátku měli graf druhé odmocniny z minus x a ten jsme posunuli o trojku doprava. Teďka jsme zde a ta odmocnina vypadá zatím takto. Jo, tohle je zatím ten současný stav, ve kterém jsme. Potom je tady ještě krát 2, což znamená, že všechny funkční hodnoty té odmocniny zdvojnásobím. Takže ten graf se teďka trochu zdeformuje, bude takhle dvojnásobný. No a pak tady máme ještě číslo, které je za tou celou odmocninou. A tady funguje ta logika, že když máme číslo za odmocninou, tak posouváme ve svislém směru. A protože tady plus, tak vlastně každou funkční hodnotu, kterou mi vyhodí tenhle ten předpis, zvednu o jedničku. Takže tady tenhle ten bod, ve kterém ta odmocnina původně začínala, který má třeba souřadnice 3, 0, to bude náš bod A, tak teďka se posune o jedničku nahoru, tohle teďka bude bod B o souřadnicích 3, 1 a teprve v odsaď budu vést konečnou odmocninu a tohle bude graf funkce y rovná se 2 odmocnina 3 minus x plus 1. A můžeme si to samozřejmě potvrdit i grafem. Vidíme, že graf nám sedí, začíná tady v tomto bodě, který má souhradnice 3,1. Je to vlastně bod B, jak jsme ho zaznačili tady. No a potom graf té odmocniny takto roste směrem doleva. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů a to jak na kreslení grafu funkci, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku nebo na maturitu z matiky. Měj se.